to dobře vidíš, že můj strýček Saša, to je správnej Haša. Po lopatky vlasy má, nic si z toho nedělá. No a jde do reně, 10-20 renků má. 10-20 renků má, lavičku či kulí má před sebou. Tak dá si ještě než ho seberou. Pak bude lízat pisky vězeňský, a my jsme tapetní a na ženský. Každý to dobře vidí, že můj stříček Saša, to je správný Haša. Po lopatky vlasy má, nic si z toho nedělá. No a den to denně, 10-20 hrnků má, 10-20 hrnků má. Jeho video pěti se podobá, každý v rohu 20 lahví má, kterou ale vykazat se vítá, když je všechny prázdný má. Každý to dobře vidí, že můj stříček Saša, to je správný Haša. Po lopatky vlasy má, nic si z toho nedělá. No a dennodenně 10-20 hrnků má, 10-20 hrnků má. Na plac. Bobeník zkoušel šlapku, je to dobrý, jdeme dál.